Ale nejprve salát. Ten, kdo si myslí, že se dá pěstovat jen na zahrádce, ten se mýlí. Pro pěstování zeleniny není nezbytně nutná půda. Zelenina může růst i ve vodě, kterou obohatíme o živiny a umělá hnojiva. Tato metoda se nazývá hydroponie. Jedna hydroponická technologie využívaná pro pěstování salátu se nazývá kultivace na voru. Zní to poněkud záhadně, ale je to docela jednoduché. Všechno začíná klíčením semen hlávkového salátu. K jejich zasazení pěstitelé používají mělký ocelový zásobník spojený s vakuovou hadicí. V něm je 276 otvorů a do každého z nich se pod tlakem nasaje semeno. Potom se na zásobník přiloží pěnový kvádr s příslušným počtem otvorů, který se nazývá oáza. Lehkým dotekem prstů obsluha postrkuje semena do odpovídajících otvorů v oáze. Semena jsou obalena jílem, který je udržuje ve vlhku. Jíl potom snadno opadá a umožní tak semenům, aby mohla vyklíčit. Cestou do skleníku se semena poprvé zalévají. Poté jsou nádrže uloženy na vodní hladinu bazénu hlubokého 30 cm, kde pěstitelé nepřetržitě kontrolují množství kyslíku a hnojiv ve vodě. To je pro úspěch hydroponie klíčové. Pěstitelé nádrž nikdy nevylévají, pouze dopouštějí, aby doplnili vodu, která se odpařila nebo kterou spotřebovaly rostliny. První den semena často zalévají. Za další 2 dny se začínají objevovat rostlinky, které je nutné zalévat a hnojit. Přibližně 4. dne můžeme pozorovat zjevné známky klíčení. V létě se objevují první listy asi po 7 dnech, v zimě po 11. Nyní nastal pravý čas pro první z několika přesazování. Pěstitelé přesazují saláty z 276 oáz do speciálních boxů z polystyrénu, které dokáží pojmout ještě o 12 sazenic více, celkem 288. V této salátové školce se polystyrénové boxy pohupují na vodní hladině. Po 13 dnech nepřetržité péče v létě a 20 dnech v zimě dochází k přesazování číslo 2, tentokrát do netolik zaplněného polystyrénového boxu s kapacitou pro 72 sazenic. Zde mají rostliny více světla a místa pro svůj růst. Poslední přesazování se provádí 26. dne v létě a 45. den v zimě. Tentokrát jsou saláty přesazovány z boxů po 72 do boxů po 18. Nyní mají rostliny dlouhé kořeny a přesazování je obtížnější. Saláty jsou přemístěny do poslední zóny, kde už zůstanou až do sklizně. Tyto nádrže jsou větší a při manipulaci s boxy pomáhá pěstitelům technika. Hydroponie umožňuje pěstovat 500 sazenic salátu na čtverečním metru, což je 5krát více než na poli. A je také bezpečnější. Při hydroponii nejsou zapotřebí pesticidy ani fungicidy. A protože pěstování probíhá v uzavřených prostorách, umělá hnojiva nekontaminují okolní prostředí. 45. den v létě a 75. v zimě jsou saláty konečně připraveny ke sklizni. Potom saláty procházejí vakuovým chlazením, aby se prodloužila jejich trvanlivost na pultech obchodů. Takže ať už jste milovník zeleniny nebo klasických sendvičů, teď už víte, jak se salát dostává na váš stůl.